Protože já se pamatuju, když Ivanka zastihla Jáchyma, když mu bylo asi 11, tak se mu objevila nějaká nahotice na počítači. A Ivanka se vrhla na tu obrazovku, aby to zakryla. A on říká, co to děláš? A ona říká, na tohle by ses neměl dívat. A on takhle kliknul do svých záložek, tam měl porno složku a řekl, to mám dávno za sebou, prosím. Takže, ale to budete koukat, co ještě Nuník jako dokáže. Ne, no, protože Nuník, ne, pak máme, na tohle máme toho prostředního, to je takový jako provokatér a ten je jako jasný už v podstatě odmala, ten už se narodil a v podstatě už byl v záporu. Hned, jako prostě vyšel tak úplně. A nejmladší je Alois? A nejmladší je pak Alois. Jo, no tak ten je ještě malý, to je ještě líbezný dítě, ne? No, ale právě teď jsem si říkala, jestli taky nebude mít takovýhle mimikry jako Nuník, ten nejstarší. No to ještě, Nuník je 14? No, bude mu 14, no. To je začátek. To uvidíte. A ještě nabere ten hlas potom. Jo, to už je, to se mu stalo no. Jako v lednu a my jsme byli na dovolený a on na mě mluvil a já jsem vůbec no. Nereagovala. Ono trendově je to nějaký rozporuplný, myslím, že jo, protože zaprvé máme tu kategorii těch žen, co vůbec muže nechtějí, co si vyřizujou dítě nějak jako úředně jenom. Pak jsou ty, co muže, jak se tomu říká, přítelkyně s výhodami, přítel s výhodami. Znáte to? No, já jsem na to hrdý, že to znám. Co vy nevíte, to co je přítel s výhodami? No tak o pár výhodách bych jako třeba věděla, ale nevím, že se to takhle jmenuje oficiálně. No, tak to my mladí používáme, aha. Přítel s výhodami. Přítelkyně s výhodami, pak jsou ty, co mají přítele nejen s výhodami, ale jako komplexněji, ale nechtějí s ním být v žádném svazku. A pak jsou ty, co už se berou. Co smlouva? Udělali jste si? Ne. Mají takovýhle knihy lidi. Přitom je zajímají, mají takovýhle knihy a jinak nic nemají. A to vy jste měli u toho nákupu, ne? Ne. Ne. Tak my to máme jednoduchý, tak já vždycky říkám Ivance, napiš knížku, vzpomínku na to naše soužití, název pro tebe mám, vyhrála jsem v loterii. No. Jak byste nazvala tu svoji, vy? Jo, taky. Taky? Jo. No. No a teď je vlastně jenom o to zachovat si sebe z toho stavu, který byl předtím, aby člověku to nějak nenarušil a myslím, že to bude dobrý. Ne, já si myslím, že to dává právě možnost, že to dává možnost se změnit. Proč pozor se to jako zachovávat, ten pozor, nuda? Ne, ale pozor na to měnění. Dobře, budu si dávat pozor, ale... Protože to není... ta věta taková si nebyla. No, jo, na to no. Se těším. To chci. Někdy to může být poslední věta. Jo, no. Neopatrně to se... Opatrně si musíš. Dobře, no. Děkuji. A takhle se nedá přemýšlet, protože když takhle každý přemýšlí, tak pak právě se nehnem. Ale já s váma nejsem v žádným holportu, jako takhle ne, se ale nehnem. Nemůžete říct, že soused, ten soused, když to dělá soused, jak to nedělám já. Já vám jenom říkám, jak je to bolestný. Ano, Jeníku, je? Jako... tatino, je to prostě hrozně těžký, protože... Já se tam úplně ekologicky ucizeluju a pak vidíte vedle, jak to tam lítá, jak to jde. Je to stejný jako já si koupím hybridní auto teda, za mnou všichni, no je radost za Krausem jezdit jako. A co z toho mám já, když přede mnou pojede nějaký s dýzlem a ještě si vyndá filtr, tak já tam budu kuckat, ale za mnou je. Ne, ne, vy inspirujete ty lidi. Vy inspirujete, obzvlášť vy máte tu schopnost, tu možnost, tak inspirujete ty lidi a nakazíte 2, 3, 5, 10. Prosím vás, já celý život inspiruju úplně bez výsledku. Ne, ne, to není pravda. Ne v tomhle ohledu teda určitě. No ale dobře, tak já chápu, že člověk se má chovat ekologicky. A tak třeba s tím lítáním přestanete lítat? No to je to otázka, no. Ne, otázka, přestanete nebo ne? Otázku jsem dal já, vy máte dát odpověď. No, musí mi to opravdu ještě někdo jako pořádně vysvětlit, jestli opravdu tohle je to prasárna, je to spotřeba problém, na jednu osobu toho, co jak si spotřebuje to letadlo, jednak palivo a to, co vyfukuje a tak dále. Když to přepočítáte, tak je to ze všech dopravních prostředků prej nejhorší. No, už to máte vysvětlený a teď ta odpověď. Kam jste chtěla letět?
No, jako opravdu tentokrát jsme nikam letět nechtěli, fakt jsme to zrušili, ale nebudu teda z důvodu toho, že já jsem chtěl říct, vám do toho něco vlítlo. Jako. Ne, ale jako s tímhle fakt bojuju, no, s tímhle fakt bojuju, ještě to ve mně A promiňte, zamyslela jste se někdy nad tím, když jde o přírodu, na Šumavě třeba, no. Tak Vojta, jako muž, čím tam tím svým prostým, tou svou prostou existencí škodí přírodě? Přijede, jde se najíst, něco vypije, vyčistí si zuby, osprchuje se. No. Tak čím tak škodí? Ničím, ne? No ono právě toho bude asi víc, než my si uvědomujeme. Ne, to je právě o tom, já mířím že jinam. Já právě nevím, jo, já právě to nemám, mě to nikdo nenaučil. Ale já vás to teď učím. Teď jste uprostřed hodiny. No tak jestli neškodí, že si čistí zuby, se nějakým mýdlem asi, ne, to jde všecko do toho odpadu, ne, to jde všecko. Já vím, to jde do odpadu, ne. Dobře, nesmí tam být moc, no záleží, jaký máte odpad, tak jestli ho vůbec máte, že jo. Protože jsou lidi, co si udělají tu rouru, pouštějí to dál, ale... O té rouře víme, páč se v létě ucpala, takže o ní víme fakt dost. No. A teďko si ale probereme, teď si, Taťanko, probereme vás. No, tam to bude horší. Takže vy přijedete, no. Odlíčíte se. Čím pak? Máte ty svinstvíčka takový ty? No nějaký svinstvíčka tam budou, no teď jako chci argumentovat, že já úplně jako na chalupu asi nejedu nalíčená, ale dobře, dejme tomu jeden večer, první večer, kdy přijíždím z města třeba, dobře, svinstvíč, no takže tam budou to. No a to je vele svinstvo, ty různý vatičky a tyhle ty. No. To zacpe všechno. No tak to nehážu do záchodu, ne. A kam s tím chodíte? Ježíš, do koše. A ten koš pak dáte? Já si do popelnice. No ale tak je to zatížení toho prostředí. No, ještě jsme si skočili do té genderové problematiky. To je furt všechno rovnost. Muži se nemalujou. My jsme, co jsme. No jo, no. No. Jo? No jste, no a teď jako no. Co? Vidíte, co jsme. No. No vidím, co jste, no. Bych chtěl vidět, co jste vy zač. Jako to, co žena dělá vlastně v dnešní době, to je přežitek taky už. Proč není přírodní? Bez řas, ženy, prsa, všechny orgány už si dělají. Je z plastu, jak ta petlahe. Takže já myslím, že v ekologii ženy už jako nemají co říct. A já jsem slyšel, vy se toho dočkáte s těma chlapcema, kdy já říkám, kdy ta holka je celá umělá a on vám řekne ten kluk, dobře, ale je dobře udělaná. A nebo vám řekne kluk, no s tou se jen tak nerozejdu, protože tu jsem si sám vytunil a stálo to strašný prachy. A všechno je umělý. Tak je nevychováte všechny takhle. Všechny mají tohle. Takhle je nevychováte, že... Mají to i na fotkách. Jo, to jsou takový pořekadla, no. Ne, tak to je, tak to je. Já teda nevím, jak se... Vy děláte, jak kdybyste doma měl tady to? No já doma nemám, já to mám výborný. Já to mám výborný, ale já vám mluvím o tom, jaký jsou trendy. A volím to to vidíte i na těch fotkách, na všech těch sociálních sítích. No, a tak to je zadky, trend. To je jako zadky, teďko... prsa, to má všechno stejný tvary už. A proč vás to furt tak znervozuje? No, je to jako kastle u auta. No jo, tak... Mám sedán, mám kabriolet. Máte veškerou škálu na výběr, nemusíte si tohle vybrat. Ať je to všechno z plastu. Máte tady i přírodní ženy v batikách, dřevěných korálech. No těch je zarostlý, oholený. Já je tady vím, toho... ty znám, no ty spousta. Vypadá. No a to se vám taky nelíbí. Mají copy ještě. No ale to máte přírodní. A můžete vím, vědět, a to je lepší jako... 60 let se s tím určitě... To si radši vylezu na strom zase, než to... Výběru je dost? Ne, tak já myslím, že žena má mít určitou eleganci a zářit jaksi v tom světě. Nic proti tomu, ale na druhou stranu, když je tak silný to ekologické hnutí, tak já pozoruju často ty bojovnice za tu přírodu a ona je namalovaná, celá vyrobená a mluví a je ekologicky úplně zapálená. Trošku mě to ruší. No.
ty vaše děti jsou taky, ty kluci nebudou tak ekologicky šílený. Máte vlastně samý syny, že? To něco uvidíte ještě. To je potom jako opičí pavilon. Ano, to už tak začíná být v létě tady. No, takže to, že vy nejste zrovna tenhle případ, to je na vás hezký, ale budete v prostředí, tak všichni budou. Kdo, jak bude, co? No, to ty lidi kolem vás, ty dámy a páni, všichni budou takhle předělaný, vyrobený, upravený. No jo, no tak... Všichni nosí rovnátka, všimla jste si? Moje 60 má rovnátka, nemá co si to rovná. Jo, to jsem si všimla, to jsem taky nepochopila. Já říkám, ty chceš umřít nádherný, nebo co? A ještě, prosím vás, jak jste na tom se sportem? Takhle, jo? Taky pěkný. Čili... Něco jako konkrétního, nebo jako... A vy nemáte takový to běžecký oblečení, který je úplně asexuální vždycky? A všichni ho mají stejný a běžej, mají sluchátka? Tyhle vychytávky já nemám, ale někdy si jdu zaběhat. Jo? No, to jo, ale já vám nepatřím tady k té skupině, jak si všecko první jako koupí a pak si jdou jednou zaběhat. Tak já většinou nemám nic k tomu, ale jdu si třeba aspoň dvakrát zaběhat. No, to je trend teďko, že se běhá, musíte mít tyto oblečení, na mobilu si měříte profil, jaký jste udělala, vejškovej, časovej, dáte to na Facebook s kolegyněma, oni si to porovnají s tím, jak oni běželi. V podstatě prožijete den tím měřením a večer si jdete lehnout a zapnete si měření kvality spánku. Tady jsem vám nalil úplně zdravou limonádu. Děkuju. A prosím vás, ten pomeranč pak nevyhazujte, ten my vracíme. Děkuju. No. Ne, k tomuhle já nepatřím, k téhle skupině, protože ani nejsem úplně milovník těch Facebooků a Instagramu a takový, takže to jde mimo mě. A vlastně ani nemám sluchátka. Nevím. A kdybych asi chtěla, tak si to půjčím od dětí, ale... Takhle, sluchátka v určitým věku pak budete mít. Na sluchátka. A vás taky takhle rozpoznali? Ona jako rozpoznávání mají pár takových působ. Občas dělá s rituálama, nebo občas a takhle přesně. A ten člověk, když je ten mistr nebo jogin, který zemře, tak on to sám to pak tam nechá nějaký dopis. Nechá že, dopis koho? Že řekne, že to prostě tam já budu narodit, tam a takhle. Tak. Jo, že on určí on to, jako to místo, kde mají hledat podle nějakých znaků toho. Ano. Dotyčný. A takhle teda... U mě bylo jinak, mě poznal právě Dalaj Lama vlastně. Vás poznal přímo Dalaj Lama? Jo, jo. A jak vás poznal? To si, to nebo bych... on to dělal vlastně takový, to existuje takový, jak jsem to říkal předtím, že existuje rituály, takže různý. Takže takový rituál. Přes rituál. No dobře, ale tak já si představuji, jsem doma, si hraju, že jo. Jste byl malej, ne? Jsem byl malej, ano. Kolik vám bylo? 6. 6, no to jsem si hrál intenzivně. Já si hraju najednou zaklepe, protože asi nezvoní, že jo. Zaklepe, já odevřu a oni řeknou, to je on. Já řeknu, oni, co je, co potřebujete a oni říkají, ty oni, budeš duchovní. Oni vysoký. Vlastně jako no, poznávají takhle, že Dalaj Lama třeba řekne, ty mniši zeptají, že jo, jestli to narodil nebo ne, ano. Tak on to zjistí, jestli je narodil nebo ne, tak on to sám pak řekne, kde narodil přesně konkrétní místo, jak se jmenuje rodiče. On řekne jméno? Jako písmo. Písmeno, z kterého se to, každý rodiče se to odvodí. Odvodí a roce, který se narodil. A v roce, kterým se... Dokázal byste to ještě jednou? Dik. Jo, ale opravdu, když člověk nerozumí, tak to slyší opravdu takový nějak... Vždycky, když jsem volal Hance tenkrát, tak zvedal, když nebyl doma, tenkrát nebyl mobily, nebyly moc, takže doma pevno lince, když jsem volal, zvedal její otec. Uh-huh. Říká, Hana není doma. Ty jsi to jenom, co on uměl právě. Mi říká, Hana není doma. A doma znamená ty většině jméno, holčiče jméno. Jsem říkal, že tak tam existuje další Tibetňanka, co chodí s Hankou, nebo... No, ale tak a teď jste byl teda v rodině u té partnerky, no. Tam jste poznal češtinu a rodinu partnerky a teď byste se učil česky někde potom nebo sám?
Česky sám, ani jeden den jsem nebyl vlastně. Jako ani jeden den? Protože rodině právě oni nemluvili vůbec anglicky, takže... No my tady mluvíme musel... česky doma, no. Ano, přesně tak, takže... To tady je hrozně rozšířený jazyk. Takže vlastně díky tomu. Jste se učil. Jako ano, tím, že jsem slyšel furt, takže... Že jste to slyšel. No a teď jste vyšel třeba z bytu. Z bytu tak do města. Tam byl Přerov, tak co jste tomu říkal? Byl hezký, čistý, tím, že jsem vyrůstal Indy, tak čistota tam nebylo moc, takže... Se vám zdálo dobrý. A prázdný hodně. Prázdný? Město prázdný. Jo takhle, no proti Indy, jo. Ano, no to chápu. Měl jste pocit, že jsou všichni pryč. Přesně, já jsem říkal, že kde jsou lidi. Kde jsou lidi, no. A když jsem přijel v Praze, tak a hlavní město, tam musí být lidi, ale tam tady prázdný to bylo vlastně. No zatím prázdný, takhle, no. Ale tak a pak jste teda zkusil něco dělat, nebo co, když jste měl takový první pokus něco dělat, nebo pracovat? Práce jsem zkoušel právě kousek z Přerova, tak tam bylo vlastně firma, který dováží různé kořeny. Aha. A takže oni měli právě z Indie post. Jo, tak jako se takové, to hodilo, že... Takže jsem tam zkoušel a pak jsem tam nezostal ani měsíc, takže jsem nechtěl tam být. Nechtěl? Mm-mm. Vy nechcete nikde být? V Klášteře ne, v Přerově ne? V Praze jo. V Praze jo? Ano. Až v Praze jste spokojený, jo? Jsem spokojený. Asi také natočím svoji nabídku asi. No. Tatiano, taky můžete si to natočit sama. Nebo můžeme si udělat spolu. No jo, to by. A já vám budu nahazovat, pak vy mě. No. No a pak si to navzájem pošleme. Jak se dělají tady castingy? Jak se dělají tady castingy? Tady se nedělají, ne. Nedělají taky, no. Ale pozorovala jste nějaký rozdíl, když jste tady dělala sanitku třeba na rozdíl od té práce v Británii? Sanitka měla hodně velký rozpočet, takže já jsem jako necítila nějaký takový ten rozdíl. No myslím pracovně. Tom, jako, ale pracovně... Tak... Ne. Taky ne, tady jsou skvělí lidi, jako talentovaní. To jsou? Talentovaní, tady jsme. Jste, no. No a tak... No. Jo, máte opravdu body za tohle. No, jsme takový jako dravci v tomhle, no. Ale chybí vám něco z Česka někdy? Chybí. Tak samozřejmě rodiče, no, rodina. Tak, ano, to chápu. A právě proto LA je hrozně daleko a proto bych tam nechtěla bydlet do konce života. Jako to je opravdu taková kapitola, my si to tak rádi střídáme a vždycky tak jednou za 5 let nějaký nový domov. Já jsem poprvé přijel do Los Angeles asi před 15 lety, tak jsem chtěl jít autobusem do kavárny, do centra. To nejde. A ten můj přítel mě vysvětlil, že autobusem to nejde a kavárna, že tam není. A já jsem mu řekl, že jeho problém je, že to město nikdy nepoznal a šel jsem na autobus. A hned, jak jsem do něj vlez, tak jsem pochopil, že jsem se dopustil hrubý chyby. Protože já jsem byl jediný, kdo tam nebyl na drogách ve městě autobusu. Já vím, to udělala moje kamarádka jednou no. Taky. No. A chlapovi vedle takhle takhle krev z ruky, takže já jsem si říkal, ten má asi AIDS, tak mi ho dá. Šmara. Kavárnu jsem nenašel. A jako jsou tam dobrý kavárny. Člověk musí vědět, kam zajít. No, je to 12-milionový město. Tak no, město je silný výraz. Tam je centrum a pak jsou mokropsy v podstatě. Co jsou mokropsy? No, to je takový, no takový, tadyhle to máme úplně takový chatky, jako... Jo, tohle, no. To jako není město. Jo, je to takový roztahaný, no. Každý rok to skoří půlka. Říkám si to, postavte z šutru už jednou. Tak tam se hoří nám, tam hrozí, hoří, ale zemětřesení. Tam se musí stavět tak, aby až tam začne... No, tam tak na co jednou tam za 500 let má být to velký a teď se to čeká. Jako, no, to může přijít během bej? Příštích 10 let. No já doufám, že odjedu, než... Totiž, když se nad tím zamyslíte, vezmete Los Angeles, Londýn a Prahu, tak klimaticky Praha je hvězda. Je, máte pravdu. Malinko jsme se tu teďko zatropili. Jo, no, já to jsem vlítlo já teďko. Jsem přijela do toho svého malého půdního bytu a měla jsem tam 40 stupňů. No, no tak jsem to trošku litovala, tady... že tam není ta klimatizace, jako jsem zvyklá v tom, ale tam zase je vždycky 10 stupňů, tak ne, ale to se nám nevybere. Tady poslední roky jaksi také zateplilo. No, takže to letě, ta ekologie, no, to globální. V letě je vedro. No, my to čistíme právě proto, aby jsme měli zpátky naše český počasí. Ale pořád ještě dobrý. A na druhou stranu, on si to člověk neuvědomuje, ale když je přece dlouho, tak je třeba v Londýně, tak pak jako to na něj má dopad, že jo? I to počasí. Na ty nálady, myslíte? No, mlha, deštivo, jo, tam jsem proti vítr. Tomu musela tak jako aktivně
musíte aktivně se snažit, aby vás to nedostalo. Ale dojdou síly taky někdy, ne? No je to takový televizní a filmový počasí. Je fakt, že v LA moc na filmy večer nekoukáme. A v Londýně to jelo furt, to jsme dali dva za večer. Jo, to chápu, ale druhá pravda je, že když pořád fouká a pořád se jaksi motivujete, že vám to jako nevadí, tak ono, když to trvá hodně... Tak vám dojdou síly. Dojdou síly. A pak se přestěhujete do LA. A ono prý hodně starší Britů je různě po jihu a tak dále, se vyhřívají. Jo, jo, jo. Mallorca, tam jich je hodně, Ibiza, no. Naši sousedi v Londýně tak pomalu mizeli a když jsme je takhle občas někde potkali, že si šli vyzvednout poštu třeba, tak jsme byli se tam, no, byli už na Ibize, no. To teď nepůjde, protože není dobrý lítat. A jak se dostanete, jo, takhle, no, ekologicky. A Los Angeles, to oni možná to se mě překvapilo, jak tady v Čechách a třeba i v Německu, odkud je můj manžel, lidi jsou opravdu se chovají ekologicky. A v Británii je to tak půl na půl a v Americe mě překvapilo, jak to moc ekologický není. Tam opravdu každou třešní si přinesete zvlášť zabalenou. Ne, my tady čistíme hrnky, zatímco šéf restaurace háže z plašky na podlahu. Jako to tak je? No, a to byste měl teda vidět v LA, co jste. No, teď já to vy. No. Amerika, a to je velká země, že jo? Ty by to měli zachraňovat. Tak. No nebudou to zachraňovat. Oni teď, říkají, teď speciálně to vypadá, teď, že ne? Ne, Trump miluje naopak znečištění. No. Nevím, co miluje. Někde tam musí být nějaká jeho, nějaký to je kolega, úhel. To je náš kolega. Jo? No. Kdo? No Trump. Aha, jak to Stelky. Udělal takovou reality show. Jo, no jo, vlastně. No, to je kolega. No, to jsem zapomněla, už jsem vytěsnila. To je jeden z nás. Česko ještě nikdy nemělo tak silnou pozici kolem amerického prezidenta jako teď. To je pravda. A Ivanka Prý mluví dobře česky. Výborně, no. Dcera. Už jste ji tady měla? Ne, ne. Příště. No, nechci způsobit si tou válku.